Albánu a Romina Power na vlnách regionu za 10 minut 12. hodina do studia přijde Olga Krčková, přinese zprávy, teď už přináší informace o dnešním karambolu Alima Martinová a usmívá se tady na mě. Ahoj. Hezký den, říkám si, že karambol bude dnes velmi napínavý, půjde o život a ještě to také můžete sledovat v přímém přenosu na webu www.českyrozhlasregion.cz. Komu půjde o život? Video přenos a o život půjde zubu a my ho budeme s mým hostem, stomatologem, docentem Romanem Šmuclerem společně zachraňovat. Já se toho tady moc nebudu. A proto se tak usmíváš a ukazuješ, že ty zubky máš v pořádku. Doufejme, že nebo určitě nám pan docent řekne, jak lze zub zachránit a kdy už to tady bohužel není možné, tak o tom budeme mluvit. Tak podíváme se na vaše zubky po 12. hodině v karambolu Alimy Martinové. Iveta Chlumská se s vámi loučí, přeji vám hezký den a opatrujte se, po 18. se na vás budu těšit při poslechu dechovky na přání. Naslyšenou. Hezký den. V mořích barva vody náladová, když pak pod hladinou vyhoří láska, objeví se nová. Český rozhlas Region. Rádio vašeho kraje. Tonight.
there's one Jacobite who must leave or surely die. Put me on a train in the pouring rain. Say farewell, but don't say goodbye. Seagull, carry me over land and sea to my old folk. That's where I wanna be. Every beat of my heart tears me further apart. I'm lost and alone in the dark. I'm going home. One more glass of wine just for dopřejte si dovolenou za 30 000 korun. Celý červen s námi můžete soutěžit o zájezd od cestovní kanceláře Firotour. Stačí jen pozorně poslouchat Dopolední region a posílat odpovědi na soutěžní otázky. Český rozhlas je s vámi již 90 let. Byl s vámi u všech milníků naší historie. Projděte si naše dějiny očima rozhlasu díky unikátní výstavě exkluzivních fotografií a textů v ulicích Prahy. Během celého června můžete nejen shlédnout výstavu, ale také se zapojit do soutěže o zajímavé ceny. Partnery výstavy jsou Postbellum a Filozofická fakulta Univerzity Karlovy. Více na webu 90.rozhlas.cz. Týdeník Rozhlas, čtení, co má styl. Bezmála 70 stran jedinečného čtení a informací nejen z Českého rozhlasu. Velký rozhovor se skutečnou osobností, glosy, fejetony, informační články o historii, vědě a kultuře. Týdeník Rozhlas, jen poslouchat nestačí. Je 12 hodin. Český rozhlas Region. Zprávy.
Policisté od rána přímo v ostravské věznici vyslýchají Janu Naďovou. Za nočním výbuchem trafostanice v Praze je zřejmě technická závada. Lidé na Berounsku se komárů bát nemusí. Dobré poledne, ve studiu je Olga Krčková. Český rozhlas Region. Zprávy z domova. Výslech Jany Naďové stále není u konce. Vyšetřovatelé s ní už několik hodin mluví přímo v ostravské vazební věznici. Šéfka Nečasova kabinetu odpovídá na otázky, které mají objasnit údajnou politickou korupci tří bývalých poslanců ODS. Kontakty mezi ní a politiky měl podle žalobců zajišťovat bývalý náměstek ministra zemědělství Roman Boček. Ten měl vypovídat odpoledne, jeho výslech v brněnské vazební věznici se musí odložit. Noční výbuch a následný výpadek elektrické energie ve třetině pražských domácností pravděpodobně způsobila technická závada na transformátoru. Musí to ale ještě potvrdit vyšetřování. Policisté už předběžně vyloučili cizí zavinění. Škodu na zařízení energetici odhadují na 100 milionů korun. Transformátor je úplně zničený, bude nutné ho vyměnit. Opravy potrvají týdny. Český rozhlas Region. Zprávy z regionu. Berounsku komáří kalamita nehrozí. Voda z povodňových lagun se tam na rozdíl od Mělnická a Neratovická rychle vrátila do Berounky a komáří larvy se nelíhnou. Hygienická stanice v Berouně situaci pravidelně kontroluje a jak říká vedoucí protiepidemického oddělení Alena Tatarová, larvy komárů při žádném z odběrů zatím nenašly. Nabírali jsme Srbsko, Karlštejn, Zadní Třeba, Hlásnou Třeba, Černošice, Dobřichovice, Lety, Kalík a nikde jsme larvy nenašli. Český rozhlas Region. Zprávy ze světa. Americký prezident Barack Obama je v Německu. Dopoledne se setkal se svým protějškem Joachimem Gaukem a kancléřkou Angelou Merkelovou. Jednat měli o aktuálních politických problémech. Jeho manželka Michelle a obě dcery se mezitím seznamovali s dramatickou historií Berlína a Německa. Vrcholem Obamovy návštěvy bude projev před Braniborskou branou. V něm prý chce Rusku nabídnout další jaderné odzbrojení. Český rozhlas Region. Sport. Český tenista Tomáš Berdych bude nasazenou sedmičkou na trávě ve Wimbledonu. Petra Kvitová bude na londýnském Grand Slamu osmičkou. Mezi nasazené se vešla i Lucie Šafářová, která má číslo 28. Český rozhlas Region. Rádio vašeho kraje. Kompletní zpravodajský servis Českého rozhlasu najdete také na internetových stránkách zprávy.rozhlas.cz. Český rozhlas Region. Počasí. I odpoledne bude horké a slunečné nebo polojasné, postupně při přechodně zvětšené oblačnosti ojediněle bouřky z tepla a ty můžou přinést i přívalové srážky, kroupy a silné nárazy větru. Teploty 33 až 36 stupňů, povane zpočátku slabý, postupně mírný východní až jihovýchodní vítr. Zelená vlna. Na Příbramsku na průtahu Březnicí se srazila dvě osobní auta, jsou tam záchranáři, vozy se vyprošťují, počítejte s omezením a nárazově také s kolonou. Na Mladoboleslavsku u obce Písková Lhota se srazila dvě osobní auta, havarovala tam jedno osobní auto, uzavřený je jeden jízdní pruh. Český rozhlas Region vám přeje šťastnou cestu. Teď už... Karambol. Nejlepším způsobem, jak zachránit své zuby, je samozřejmě dokonalá ústní hygiena. I když se ale někdy opravdu hodně snažíme, tak stejně řešíme se svými zuby řadu problémů. Často jde některým z nich doslova o život. A tak si tu dnes budeme s mým hostem, stomatologem, docentem Romanem Šmuclerem povídat o tom, jak zachránit zub. A také uslyšíte, jakou má v tomto směru osobní zkušenost paní Kateřina Benešová z Prahy. Video přenos tohoto pořadu můžete také živě sledovat už teď na webu www.českyrozhlasregion.cz. Zdraví vás Alima Martinová a buďte s námi. Karambol. Zase odjíždím z Mícka, mě to zaneslo, moje krásný a milovaný řemeslo. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát.
zubař řekl, že prý všechny moje desky má. Dal mi kávu a k tomu čtyři hezky má. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Aspoň na černou kávu mi to vyneslo, to moje krásný a milovaný řemeslo. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Startovat auto ani nehleslo, to je tím, že jsem přechválil svý řemeslo. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Je půlnoc, chce se mi spát, ale dřív musím u pumpy si kafe dát. Karambol Českého rozhlasu je dnes o tom, jak zachránit zub, a na stejné téma si také povídala Soňa Jindrová s Kateřinou Benešovou z Prahy. Jaký problém se zubem, případně zuby, jste měla? Bolela mě stolička, byl to zub, který už byl ošetřovaný, kanálky, mrtvej zub, takže přišla jsem sem s bolestí z téhleté stoličky. Co lékař zjistil? Nechal mi to zrentgenovat a zjistil, že jsou vlastně špatně zaplněné kanálky, a tudíž se mi dělají vlastně váčky po těma kanálkama. Jak se to řešilo? Doporučili mi dvě možnosti, buď extrakci a nebo endodontické ošetření, to znamená vlastně odstranění ty špatné výplně a opětné zaplnění. A jaká byla volba? Tak samozřejmě chtěla jsem mít svůj zub. Co tedy to obnášelo, ta léčba? Tak v prvé řadě jsem byla objednaná ke specialistovi, který mi vlastně za pomocí mikroskopu odstranil špatnou výplň těch kanálků. Pak se to vlastně provizorně zaplnilo, nechalo se to asi 4 až 5 týdnů, jestli je to všechno v pořádku. A poté vlastně bylo opětovné zaplnění těch kanálků, čep a potom korunka. Takže mi zůstal vlastní zub. I když mrtvý, ale vlastní. A máte s tím nějaké problémy dál, nebo je to všechno v pořádku? V současné době mám všechno v pořádku. Bolelo to? Samozřejmě, bolelo to. Já se přiznám, do Asklepionu jsem nejdřív přišla s problémem, že mi chyběl zub, chtěla jsem implantát. Když mi pan doktor udělal kontrolní snímek, tak právě mi zjistil, protože jsem si stěžovala na bolest té stoličky, tak se podíval a právě zjistil, proč to bolí. Bolelo to tepavou bolestí, chvilkama to přestávalo, takže jsem tomu nevěnovala moc pozornost, protože mi bylo řečeno, že je to mrtvý zub a může se to stávat. A předtím už jste někdy měla nějaké podobné potíže? Měla. Byl to právě ten problém s tím chybějícím zubem, ale bohužel jsem nevyhledala specialistu a zub mi byl vytržen. Jaká je prognóza do budoucnosti? Máte se něčeho vyvarovat nebo dělat něco jinak? Nebylo by řečeno, že bych se měla nějak omezovat s tím, že pokud je to bude všechno v pořádku, tak můžu mít na 10 let klid. A ostatní zuby, hrozí, že by se něco podobného dělo i u ostatních zubů?
nemělo by, pokud budu mít profesionální ošetření zubu, tak už by se to nikdy nemělo opakovat. Tak budeme držet palce. O své zkušenosti vám vyprávěla Kateřina Benešová z Prahy, se kterou si povídala Soňa Jindrová. A její slova také pečlivě poslouchal můj dnešní host, kterého tu také vítám, jejím stomatolog a přednosta kliniky Asklepion, docent Roman Šmucler. Pěkný den, pane docente, vítejte. Pěkný den. Řekněte mi, jak je možné zachránit mrtvý zub? No, živou vodou ho nepolejem. Z mrtvého zubu už se živý nikdy nestane, ale to, co pacient potřebuje, to znamená, aby ten zub držel v místě, aby se na něj dalo kousat, to u mrtvého zubu jde popravdě řečeno skoro tak dobře jako u živého. Jediné, že ten zub nereaguje na některé podněty, což je možná i dobře do budoucna. Takže je to výhoda mít mrtvý zub tedy? Ne úplně, protože zase u těch mrtvých zubů je větší riziko, že prasknou třeba v budoucnu. A tím, že člověk třeba předává na ně příliš velkou váhu při kousání, protože přece ten nerv chrání ten zub. Ale obvykle u toho mrtvého zubu je hlavně důležité, aby byly odstraněné všechny zbytky těch bývalých živých tkání, které jsou v kořenových kanálcích. Ty jsou složité a komplikované. A dřív se taková léčba moc nedařila. A když jsem byl medikem, tak jsme tak asi reálně dobře ošetřili méně než třetinu těch zubů. Spousta zubů přežila, dělali se pod nimi váčky, lidi měli problémy, ale nějak to fungovalo. Dneska to ošetření je velmi dokonalé a v podstatě ty zuby zachraňujeme navždy. Ta prognóza je velmi dobrá. Pokud lékař i pak zrekonstruuje korunku tak, aby ji chránil před prasknutím, tak se to neliší v podstatě od zdravého zubu. Tak ještě o tom budeme podrobně dál v příštích minutách Karambolu mluvit. Samozřejmě se můžete mého hosta na cokoliv zeptat nebo se s námi podělit o svou osobní zkušenost s různými trampotami, které jste řešili se zubem nebo se zuby. Můžete nám o tom napsat textový zprávami, které prosím pište a posílejte ve tvaru Region Mezera a text na číslo 907 77 04. Také nám můžete posílat e-maily na adresu karambol@rozhlas.cz a můžete se do naší diskuse zapojit i prostřednictvím formuláře do Karambolu, který najdete na webu www.českyrozhlasregion.cz a tam můžete také sledovat videopřenos tohoto pořadu živě, tak buďte s námi. Karambol. Zdát, že je osud zlej, já vím, to se může stát, tak přesto nezoufej. Až se ti jednou bude zdát, že nemáš štěstí v lásce, že ten, koho miluješ, tě přestává mít rád. Potom nebuď z toho smutná, i když je to tak, i když hořce chutná, jak člověk poznává, že sen, který mu věřil, se asi jiným zdá. Tak lepší, než se trápit, i rada prostinká. Jednou bude zdát, že na světě není láska, že je to jenom pohádka, pohádka pro děti. Já vím, když se dva políbí, že to nemusí být z lásky, vůbec nic si neslíbí a tak to asi má být. Potom nebuď z toho smutná, i když je to tak, i když hořce chutná, jak člověk poznává, že sen, který mu věřil, se asi jiným zdá. Tak lepší, než se trápit, je rada prostinká. Kdo by tě měl hrozně rád, to, že ho taky miluješ, nedej mu příliš znát. Já vím, je to podivný,
že mít rád se nevyplácí. V lásce totiž vyhrává ten, kdo má rád mý. Hostem Karambolu Českého rozhlasu Region je dnes stále stomatolog docent Roman Šmucler. Povídáme si tu o tom, jak zachránit zub. Pane docente, co naše zuby nejvíce ohrožuje, proč je potom musíte zachraňovat? Kupodivu, dneska v civilizovaných zemích úrazy, není to ten obávaný zubní kaz, zubního kazu totiž dramaticky ubývá. Říká se, že máme nedostatek zubařů, není to pravda. Je nedostatek zubařů, kteří chtějí za málo peněz léčit na pojišťovny konfliktní pacienty, ale jinak máme zubařů jedni z nejvíc na světě. Takže když nebudeme konfliktní u zubaře, máme spoustu nezaměstnaných už zubařů dneska. Problém je, že se jim nechce jít do některých třeba pohraničních oblastí, tak radši třeba jezdí s taxíkem po Praze. Ale zubařů je dost a bude jich potřeba čím dál tím méně, protože lidé si čistí zuby, pochopili, že to stojí spoustu peněz a v civilizovaných zemích počet kazů klesl asi 4x až 5x, čili jestliže třeba v současné době v České republice 80% lidí starších 60 let nemá zuby, tak předpokládáme, že během několika let to bude 30 nebo 20%, čili zubaři budou mít méně práce, protože se lidi o to starají a tou hlavní příčinou budou třeba úrazy, tomu se nelze vyhnout. Samozřejmě u nás je to stále hlavně zubní kaz, který je způsoben špatnou hygienou a přílišným příjmem sladkostí, no a v nekonečné řadě i parodontóza, která je kapitolou sama pro sebe, ale přispívá i vzniku zubních kazů tím, že třeba vzniká zubní kámen. Já se teď zeptám úplně obyčejně, co se v tom zubu děje, když tam vznikne kaz? Podle té nejčastější teorie, ono je to samozřejmě složitější, ale ta nejčastější teorie přijímaná říká toto, že bakterie mění cukry na metabolity, které jsou kyselé, a ty kyselé metabolity narušují sklovinu, narušují pak i zubovinu v hlubší části, rozpouštějí a postupně dochází, že i ty bakterie kolonizují ty zbytky, které jsou tam na bázi bílkovin a ten zub dál a dál je destruován. Samozřejmě tomu pomůže všechno, co je kyselé, to znamená, když kombinujete špatnou hygienu s kyselou stravou, jde to o to rychleji, když naopak máte tu stravu více zásaditou, můžete to určitým způsobem brzdit, ale všechno je to o hygieně a kdo si správně čistí zuby, tak prostě kas mít skoro nemůže. Jak je důležité ho odhalit včas, nebo co to vůbec znamená odhalit včas? V tom je dneska asi největší revoluce a to bych hrozně rád rozšířil mezi všechny posluchače. Spousta si jistě pamatuje na metodu poznání kazu, kterou dneska už bych hodnotil jako velmi primitivní. To je, že lékař má v jedné ruce zrcátko a v druhé takový šperhák, odborně se mu říká pátradlo, a snaží se přijít na skulinu někde v tom zubu. To už je docela skulina veliká. Dneska víme, že většina těch zubních kazů vzniká v mezizubních prostorech, kde se tím pátradlem špatně dostaneme. A dokud jsou malé, tak je prostě neodhalíme. Čili taková správná detekce zubního kazu je na rentgenech, takových speciálních, říká se jim bitewingy, kde vidíme kazy velmi, velmi malé, dokonce kazy tak malé, že je třeba lepším čištěním zubu a fluoridizací můžeme prostě vyléčit ty zuby. Nemusíme je nutně všechny vrtat. Nebo použijeme velmi jemnou techniku preparace. Jsou ještě jiné metody, kdo se třeba bojí rentgenového záření, třeba detekce pomocí laseru, kdy takzvanou fluorescencí, to místo, kde je ten kaz, má jiné optické vlastnosti, díky tomu ho lékař objeví. To jsou opravdu tak malinkaté kazy, že je můžeme vyhojit. A to je třeba velká cesta do budoucnosti a velký odklon od amalgámových plomb, kde za zejména socialismu se dělají dvě věci. Jednak ta amalgámová plomba by držela, tak se musí vyvrtat ten zub mnohem víc, než je nutné. A druhá věc, za socialismu bylo takzvané pravidlo preventivní extenze. To znamená, co se na tom zubu ještě může v budoucnu zkazit, to vyvrtat. Takže všechno starší kolegové mají tendenci ten zub kvůli malému kazu rozvrtat skrz naskrz, aby už se takzvaně nemohl nikdy zkazit. Což se třeba už na tom zubu opravdu jakoby nemá co zkazit, ale časem stejně ta plomba doslouží a pak už ten zub se rozlomí a ty následky jsou velké. Čili co nejdřív přijít na ten kaz, pokud už vůbec vznikne, a když, tak volit nějakou metodu, která je velmi, velmi šetrná. A o těch samozřejmě budeme dál podrobně v Karambolu mluvit, tak buďte s námi. Karambol. Karambol.
Paměti znám tady jména všech tříd a parků. Z mých voňavých dní zbyl jen pach, svůj osud jako stepní prach vleču dál na patách. Copak tu vůbec někdo tuší, že bych popsal ďáblu duši, abych jak se má a sluší až ke hvězdám sám. To jsem já, ten cowboy, co mu riziko je hrou, že ho zvou ke všem rodeům. To jsem já, ten cowboy, co mu hvězdá sláva bariér nahradila tam. Tvrdě platí daň svým snům. Mě už nevadí tak, že mám hlad, že jen z dobrodiní mám kde spát a že záplaty v šatech svou po jehle snití. To já spíš teď mívám strach, nezahlídnu včas ten práh nadějí v temnotách. Copak já vím v týhle chvíli,
jestli mám jak dřív dost cíly, abych se svý herky bílý až ke hvězdám sám. To jsem já ten cowboy, co mu riziko je hrou, že ho zvou ke všem rodeům. To jsem já ten cowboy, co mu hvězdá sláva bariér nahradila tátu dům a tvrdě platí daň svým snům. To jsem já ten cowboy, co mu riziko je hrou, že ho zvou ke všem rodeům. To jsem já ten cowboy. Karambolu Českého rozhlasu Region vás všechny stále zdraví Alima Martinová a také můj dnešní host, stomatolog docent Roman Šmucler. Povídáme si tu o tom, jak zachránit zub. Už jsme našli kaz, nechali jsme si potom trochu pauzu, abychom se s tím vyrovnali. Kam s ním potom, s tím kazem? Co s ním? S ním dopryč. Stále jako věda bádá, jak ty zuby jako vyléčit, aby se do značné míry sami zahojily. Úplně malinkých kazů, když dojde k jenom k porušení vlastně chemickému povrchu té skloviny, to dokážeme takzvaně remineralizovat. To znamená, že okamžitě lépe čistit, používat pasty s vysokým obsahem fluoru, nebo se to přímo potírá fluorem. Čili dá se vyléčit kaz, což se dřív nedělalo. Dá se také předcházet kazům. To znamená, když vidím, že třeba dítě má někde nešikovný tvar zubů, obvykle to bývá na stoličkách a třeba ta hygiena není dokonalá, mohu ty zuby takzvaně zapečetit. To znamená udělat malinkatou plombu dopředu, abych pak nedělal velkou. Hodně se to osvědčilo u třeba sociálně problematických rodin, kde nenechat prostě tím, že díky tomu, že rodiče jsou čuníci, dětem, aby přišli o zuby, že navíc ty chudí děti pak nebudou mít asi moc peněz na implantáty a další věci. Když už ten kas je, tak zase důležité je ho odstranit minimálně invazivně, ale odstranit ho celý. Takže při tom odstraňování je velmi důležité, aby lékař přesně věděl, kdy přestat vrtat. A jak to zjistí? Má na to buď metodu chemické detekce, to jsme kdysi s jedním kolegou tady uváděli v Čechách asi před 20 lety. Je mi líto, že spousta zubařů to nepoužívání po 20 letech, ale vždycky, když vrtáte, pak nakapete takovou speciální vodičku, vyfouknete tu kavitu, tak to místo, kde ještě stále jsou ty bakterie, vám zůstane zbarvené. Takže víte přesně, tady ještě malinko a to přesně vrtáte jenom tam, kde máte, nevrtat prostě naslepo, jak to přijde, nebo jak se dřív říkalo, kde je to jenom změklé. Přesně podle té chemické vazby. Dneska máme ještě lepší látky, které svítějí ve světle modrém, a je to ještě mnohem přesnější. A dokonce, když třeba se použijí laserové zubní vrtačky, tak ty mají zpětnou vazbu. To znamená, oni vrtají tak dlouho, dokud je tam kás, a když tam ten kas není, tak se zastaví. Čili nevrtá se ani o trošku. Už tam ten zubař pomalu nemusí být. Dokonce v Americe, já učím ve Spojených státech, v New Yorku, ale v Los Angeles kolegové už mají zubního robota, který zcela nahradí zubaře a zubaři zakázali ho uvízt do praxe, ale jinak si myslím, že to je docela řešení mezi námi. Protože kdo někdy viděl, jak počítače vyrábí auta, tak asi napadne, že detekce té věci a vybroušení a tak. Ten stroj, když by byl samozřejmě kontrolovaný nějakým člověkem, by byl asi přesnější v obrábění věcí, ale. Zpátky do reality dnešní české. Ten karies detektor bych určitě doporučoval na tu detekci kazu. A pak je možné samozřejmě vrtat taky různě agresivně. Čili můžeme, třeba u dětí se mi velmi osvědčilo takzvané pískování, kdy se vrtá stlačeným vzduchem a pískem, což nedělá vibrace do toho zubu a může to velmi dobře posloužit. Hodně se to třeba také používá v třetím světě, kde někde v Africe nemají třeba dokonalé zubní soupravy, ale třeba kompresor na stlačený písek najdou. Když ani to nemají, tak se dá ten kaz dneska zlikvidovat chemicky, ozónem, se dají ty bakterie do značné míry zabít a pak se přesto dá ta výplň. Můžeme vrtat laserem anebo opravdu jemnými vrtáčky. Vzpomněla jsem si na takový úryvek z Mistra Vína, jak tam zvedal ruku, že už ho to bolí, ale bohužel nebyl vidět. Tak co s tou bolestí při tom vrtání? Nebo bolest, tedy odstraňování kazu? Bolest si dneska už nedokážu představit, protože samozřejmě celé to ošetření musí být bezbolestné tím, že se píchne velmi opatrně anestezie, tak aby sama o sobě nebolela a ošetření zubního kazu musí být bezbolestné. To jestli dneska někdo dělá bez anestezie, tak doporučuji tomu pacientovi rychle utíkat pryč. Svobodná volba zubaře, zubařů je dost, takže to bych se nenechal
trápit. Ale ještě k těm výplňovým materiálům. Dneska v zásadě je několik možností na ty plombičky. Buď se stále ještě dá používat amalgám, je hodně zastánců amalgámu. Amalgám není nic vysloveně špatného, já si nemyslím, že jedovatý, jak mnoho lidí říká a tak dále, ale prostě je černý, což není moc hezké. A ten amalgám nedrží chemicky v tom zubu. On tam drží tak, že se musí vlastně udělat ta dírka jakoby ze spoda širší, my tomu říkáme podsekřivá kavita, aby nevypadla. A to samozřejmě nás nutí zbytečně v hloubce vrtat, i když tam třeba žádný kas není. Čili já amalgámové plomby už jsem vyřadil ze svého repertoáru asi před 15 lety a dneska bych všem doporučoval buď používat cementy, to se používá hodně třeba u dětí, takzvané glasionomerní cementy na krčky, to jsou takové materiály, které jsou taky bílé, jakoby bílé plomby, ale drží trošku jiným principem než ty klasické bílé plomby, tím se odborně většinou říká fotokompozitní pryskyřice, neustále se vylepšují a dneska už nejenom, že se s nimi dá zhotovit velmi, velmi dokonalá výplň, ale čím dál tím rychleji. Ona totiž ta cena, často se mluví o tom, že amalgám je zadarmo a bílé plomby jsou strašlivě drahé a luxusní, ale ten materiál stojí stejně. Problém je v tom, že ten amalgám, když ho v uvozovkách odfláknete, tak se dá udělat poměrně rychle, čili zdravotní pojišťovny platí fakticky v České republice odfláknuté plomby. Pořádně se to udělat nedá za ten čas. Ten amalgám, když chcete udělat tak, jak se má udělat špičkový amalgám, tak to za ty peníze nejde se vším leštěním a dalšími návštěvami. Ale ten fotokompozit nepotřebuje o moc více času než amalgám, když se s ním pracuje opravdu kvalitně a ty časy se stále zmenšují, čili já si myslím, že dneska nejenom jaksi lékaři, ale i zdravotní pojišťovny by prostě měli přejít na bílé plomby. Konstatuje Roman Šmucler, kterého se můžete na cokoliv zeptat, co se týče zachraňování zubu. Můžete volat, číslo je 221 553 777 a stále také naše povídání můžete živě sledovat prostřednictvím videopřenosu, který můžete sledovat na našem webu www.českyrozhlasregion.cz. Karambol. Everybody's talking at me, I can't hear what they say, only the echoes of my mind. People stop and stare, I can't see their faces, only the shadows of their eyes. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain, going where the weather suits my clothes. Backing off of the northeast wind and sailing on summer breeze, tripping over the ocean like a stone. Oh, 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 oh. The sun keeps shining through the pouring rain, going where the weather suits my clothes. Backing off of the northeast wind and sailing on summer breeze, dripping over the ocean like a stone. Everybody's talking at me. Ooh, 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 ooh.
Karambol Českého rozhlasu Region je dnes o tom, jak zachránit zub. Povídáme si tu o tom s mým hostem, stomatologem, docentem Romanem Šmuclerem. A pane docente, telefonovala posluchačka, která říkala, že naposledy byla u zubařky v 17 letech. Ta jí tak vyděsila v průběhu už tedy celého dětství tím, jakým způsobem s ní zacházela, že od té doby, a už jí 31 u zubaře nebyla, v posledních 14 dnech měla dvakrát velké problémy se zubem. Říkala, že to byla taková bolest, že musela hlavou pomalu mlátit o zeď, aby to nějak přehlušila. Jestli existuje nějaká metoda, jak překonat takový strach, aby třeba za vámi mohla přímo přijít? Je to vůbec není problém. Já tomu naprosto rozumím, že jsem zažil stejnou zubní lékařku jako dítě. Jsem se pak úplně panicky bál zubního lékaře. To doslova mučila své dětské pacienty. Samozřejmě těch metod je celá řada. U nás, myslím, v Asklepionu se nám daří velkou většinu pacientů prostě odnaučit toho strachu. Že když vidí prostě příjemné zacházení, ještě když jim dáme třeba léky na sklidnění před tím vlastním ošetřením, tak drtivou většinu pacientů prostě přesvědčíme o tom, že se to dá zvládnout. A myslím, že to je ideální cesta. Ale kdo to nezvládá, máme ještě dvě další metody. Jedna je takzvaná analgosedace, to je, že pacient jde do určitých výkonů. Vlastně poslední, co si pamatuje, že vešel do ordinace, ale celý ten výkon s námi spolupracuje, řekneme, otevřete ústa, on otevře ústa, jakoby je v takovém polospánku. Takže to si myslím, že je docela šťastný kompromis. No a samozřejmě řadu pacientů musíme ošetřovat v klasické narkóze. Hodně třeba tak děláme děti, hodně to děláme při větších chirurgických výkonech, protože není nebezpečí, že by třeba vdechli krev a tak dále. Čili je to běžné a v indikovaných případech to platí i zdravotní pojišťovny tu narkózu. Máme bohužel smlouvu jenom s pojišťovnou oborovou zdravotní, ale někdy i třeba na výjimky operujeme pacienty jiných pojišťoven a myslím si, že takhle, když třeba ten stav té pacientky jako naříká, tak se dá umřít na ten zub, že? Čili to není vůbec legrace a někdo by to měl rychle vyřešit. Kromě nás takovou věc třeba jsou schopni samozřejmě zvládnout lůžková oddělení fakultních nemocnic, stomatologie, čili určitě, ať si s tím nezahrává. Napadá mě, že ten vztah se stomatologem je velmi důležitý, aby tam měl tady pacient k vám důvěru. To je jasné. Jak o ní pečovat? On se říká, že jenom jediné věci se lidé bojí víc než zubaře a to je přijít o dobrého zubaře. To je opravdu statisticky dokázané. Jo? Čili že ta vazba je poměrně pevná, jakmile vznikne a je důležité právě, aby lékaři i třeba byť třeba jsou vystresovaní a tak dále, tak aby se snažili, aby ty pacienti se tam cítili extrémně dobře, aby také třeba začínali méně drastickými výkony, hned je neděsili, že je nutné dělat nějaké veliké výkony, protože prostě, aby postupně jim pomohli tu věc zvládnout krok za krokem. Já když se vrátím k té třeba destrukci toho zubu, když třeba ta plomba selže, už tam třeba není místo na takovou jako jednoduchou výplň, tak třeba dneska zase místo toho, aby se hned ten zub vytrhnul, nahrazoval, nebo aby se tam dělaly veliké korunky, tak se dají dneska dostavět zuby, kde třeba chybí velká část, ať už po úrazu nebo pokazu. Je to třeba technika inlay, onlay. Ty se vyrobí buď v laboratoři, nebo dneska v počítači se vytvoří chybějící část zubu a ta se přesně namodeluje a vlepí se do toho zubu. Čili je možné ten zub dostavět a pak při laickém pohledu vůbec nepoznáte zub, kterého velká část chyběla. Čili když se nám ulomí, tak ho můžeme v klidu vyhodit a vy nám ho tedy nějak nastavíte. Dokonce ho ani nevyhazujte. Protože když se vám ulomí, tak v řadě případů dokážeme to vlepit zpátky. Čili je to kolikrát velká škoda, když pacient si třeba tam, kde je to esteticky důležité, třeba přední zub, když to zahodí a my se pak snažíme z těch plombiček to dotvořit, protože někdy minimálně na dočasnou dobu se nám odhodí ten zub, který upad. Čili ty techniky se dramaticky zlepšily a určitě je škoda o ty zuby přicházet. Stále můžete do Karambolu volat, číslo je 221 553 777, pokud řešíte něco se svým zubem, tak jsme tady pro vás. Karambol. V tom už si ho kus krátka, v tom trable budeš mít jak hrom, taky se pěkně zařadíš, nestačí se dívat, spurným hřebečkům přistřihne se hříva, koukej držet krok, z řady nevyčnívat, hej, a je ti hej. V tom si ho kup vážně, v tom
hleď jen rovně růst jak strom. Někdy i básní ztroskotá na životní proze, k pádu postačí chyba v diagnóze. Chce to nervy mít pevný díky józe. Hej, a je ti hej. Někdy hej a někdy ouvej, to znám. Někdy hej a někdy ouvej, to znám. Naučíš se v tom, zlom vás tedy brácho zlom. Často i básník narazí mezi dospěláky, čas mu uštědří direkty i háky. Ty však nepatříš mezi jen tak nějaký, hej, a je ti hej. Taky našel jsi tu pravou, to znám. Taky našel jsi tu pravou. V tom, zlom vás tedy brácho zlom, aby si i bez kompromisů s nimiž to jde snáze, hlavu zpříma les po oběžný dráze, skutečnost a sen držel v rovnováze, nestratil si říz a neubíz. Karambolu Českého rozhlasu Region s mým dnešním hostem, stomatologem, docentem Romanem Šmuclerem, stále řešíme, jak zachránit zub. Jaké jsou tedy další možnosti, pane docente? Já myslím, že metoda, která je stále ne úplně dost využívaná, jsou fazety. Oni se proslavili hlavně estetickou medicínou. Co to je? Jsou to náhražky většinou předních částí zubů, kdy dokážeme na ten zub jakoby nalepit takovou kulisu zepředu, která vypadá tak, jak má. To nám pomůže scelit barvu toho zubu, přizpůsobit se barvě okolních zubů, změnit barvu těch zubů nebo jejich tvar. Ale ono to má smysl i při záchraně zubu, protože řada pacientů má ty zuby různě polátané a než se to definitivně zlomí, tak třeba taková v uvozovkách destička z keramiky nebo z kompozitu, která je z přední části a ten zub zpevní, tak má smysl estetický i pro toho pacienta vlastně fixační, že to samo o sobě neupadne. Je to taková trochu zednická práce, mi to připomíná. Je to taková trošku zednická, je to trošku, jako bych řekl, spíš ještě možná kulisácká, že to opravdu kulisy zezadu, třeba ty zuby nejsou opravdu dokonalé, proto třeba řada kolegů do dneška stále používá korunky, možná víc, než by musela. Korunka je taková závěrečná etapa každého zubu, když opravdu nedokážeme vlepit chybějící část, když nedokážeme udělat fazetu z nižší části, když je to opravdu celé ve špatném stavu, tak uděláme korunku. Zase došlo v posledních letech k velkým převratům, jednak když úspěšně vyčistíme ty mrtvé zuby, tak se musíme dát dovnitř čep, ten čep dřív byl takový kovový, nevzhledný, dělal se poměrně dlouho. Dneska kombinací obvykle nějakých zvláštních typů skel a kompozitu dokážeme vystavit to všechno přímo v ordinaci, čili se ta situace dramaticky urychluje. Obvykle pacient provizorní korunku má i hned, takže už nechodí pacienti se zbroušenými zuby. A ty korunky dneska změnily materiály, čili plně kdysi byly korunky zlaté, dnes se to mimochodem občas vrací jako moda u raperů, že mají zlaté zuby, ale dřív to byl handicap a dnes je to přednost. Se to moda, pak přišly korunky kovo keramické, kde vlastně ta korunka zevnitř je vytvořená kovem, když si to bylo zlato, pak už jenom chromkobalt, na to se nanáší vrstva keramiky. Ty zuby ale nejsou průsvitné, nechovají se úplně zcela jako přirozený zub, tak se přišlo s technikou různých celokeramických korunek, kdy se liší těch keramických materiálů celá řada. Některé jsou tvrdší pro zadní zuby, pro můstky, některé jsou velmi málo tvrdé, ale zase dokonale estetické, ale tím se dá dneska rozehrát neuvěřitelná estetika, čili ta korunka je sice taková jakoby poslední štace, co ale důležité je, aby ta korunka byla opravdu perfektně pro ní připravený ten zub, nabroušený. Tam musí velmi přesně ta korunka zasednout do toho zubu, jinak dlouho nevydrží. To jinak se neděje zrovna málo kdy. Průměrná korunka v Čechách a v Německu vydrží tak 7-8 let. Měla by vydržet navždy, fakticky. Čili je vidět, že stále ta preparace u těch lékařů ne vždycky je úplně dokonalá a určitě by si měl pacient velmi vybírat, kde si nechá třeba takovou drahou
představu, ta mezírka mezi tím zubem a tou korunkou musí být tak tenká, že když tam dáte lidský vlas, tak se musí ta korunka na tom lidském vlasu kinklat. Čili ten lidský vlas se tam nesmí vejít. Jakmile ty mezírky jsou třeba milimetr, což někdy vidím, tak je to do 5 let pryč. Je to taková miniaturní práce. Je to zubařina je strašně, strašně mikroskopická práce. Teď my na lékařské fakultě děláme takovou, abych řekl, tragédii české inteligence, že nejchytřejší české děti nevím, proč se hlásí na stomatologii do Prahy. Což jsme rádi na straně jedné, ale tyhle ty chytré mozky by mohly vymýšlet něco ve vědě, mohly by být všeobecnými lékaři, mohly by dělat kdesi cosi. A ty opravdu nejlepší mozky teďka v Čechách jdou na zubařinu. Já nechci říct, že zubař může být hloupý, jsme rádi, že tam jsou chytří lidé, ale hlavně musí být šikovný, musí mít perfektní zrak a perfektní zdraví, výtvarný cit a spousta těchto studentů má sem jedničky od začátku až dolů, ale teď třeba absolvují stomatologové, kteří jsou barvoslepí, no tak to je lidská tragédie. Konstatuje Roman Šmucler, stále také můžete naše povídání živě sledovat prostřednictvím videopřenosu, který najdete na webu www.českyrozhlasregion.cz. Karambol. Something's gotten into my life.
O tom, jak zachránit zub, je stále dnešní karambol Českého rozhlasu Region s mým hostem, stomatologem, docentem Romanem Šmuclerem. A na telefonu je Fanda z Nymburka. Hezký den, slyšíme se? Ano, slyšíme, dobrý den. Dobrý den. Na co jste se chtěl zeptat, pana docenta? Chtěl jsem se zeptat, mám umělej zub, dvojku nahoře, a asi jsem kousnul do něčeho tvrdýho a prostě se mi uvolnil, teď se mi hejbe, ale bohužel je to asi v tom kořenu prostě. Co by se s tím dalo dělat, jako jsem se chtěl zeptat. Tak děkujeme za dotaz. Tak já to samozřejmě neviděl, ale vypadá to jako typické odumření práce. To znamená, že ta práce možná podehnila. To znamená, že bude potřeba zjistit, jestli tam někde není zubní kas, ten zubní kas dát pryč, eventuálně může být na tom kořeni, pokusit se eventuálně jít dokonce do hloubky toho kořene, to dneska dokážeme, že chirurgicky si tam uděláme místo, a jestli jenom ten kořen trošku bude k zachránění, tak na něj udělat nástavbu a korunku, třeba, takhle se mi zdá. Takhle přes rozhlasovaný. No, no, no jestli prasknul, kdyby praskla ta jeho vrchní část, tak i s tím si můžeme poradit, že ji můžeme nahradit. Kdyby praskl prostředek, tak to je konec toho zubu, ale anebo kdyby prasknul podélně, ale kdyby prasknul dokonce i v té vnější části, vnější třetině, tak to se dá také vyřešit. Takže je to potřeba vidět. No, no to určitě. Doufal jste, že takhle to bude. Že bych vám poslal korunku poštou, to zatím neumím. Tak držíme palce, abyste to zvládli. Děkujeme, naslyšenou. Díky, naslyšenou. Tak jak bychom to shrnuli, to dnešní zachraňování zubu? Dneska jsme se dostali opravdu hodně dál v technologii. Já jsem třeba ještě nemluvil o takovém zázraku, jako je třeba mikroskopická endodoncie, kdy, jak jsem říkal, mnohem víc zachráníme těch kořenových kanálků, což bude možná zrovna případ tady pacienta. Dřív jsme byli rádi, že jsme jakž takž ten zub zaplnili i za cenu třeba váčku. Dneska velmi přesně rentgeny víme, kde jsme, takže dokážeme být mnohem preciznější, ale hlavně do toho vidíme díky mikroskopu. Tím jsme se úplně ořád posunuli. Dřív jsme ty kořenové kanálky neviděli, byly to jakési tečičky. Jsme se snažili naslepo se trefit. Dneska celý ten systém vidíme. Hodně bych to přirovnal k mikrochirurgii. Spousta zubů, které byly ztracené dřív, ve kterých někdo zalomil nástroje, k čemu se nelze úplně vyhnout, tak dneska je archeologicky znova se tam vracejí stomatologové, vyndavají tyhle ty zalomené nástroje, zuby zachraňují. Čili stomatologie se posunula dál, ale pořád platí to samé. To znamená, počet kazů klesá, ale klesá díky tomu, že si lidé lépe čistí zuby, tak to tak dělejte. A když už máte jenom malé podezření, tak běžte k tomu zubaři co nejdřív. Nikdy to nenechte dojít tak daleko jako naše posluchačka, která nám volala s tím, že má bolesti, že bije hlavou o zeď, to už je opravdu konec a úplně v dnešní době zbytečné. Jaký je základ, jak pravidelně bychom vás tady měli navštívit na závěr? Já si myslím, že ty kontroly, ono se říká vždycky dvakrát do roka a já s tím nejsem moc srozuměn, teda takhle ještě to mám říct, protože se to hodně liší pacient od pacienta. Mám pacienty, kteří mají paradentózu, špatně čistí a kdybych je neviděl aspoň jednou za měsíc, tak to opravdu dopadne špatně. Kdyby přišli za půl roku, tak je to úplně k ničemu. A mám pacienty, kteří chodí jednou za rok a taky se nic nestane, protože ta jejich hygiena je excelentní. A v podstatě jednou za rok se jenom ubezpečíme, že to je dobře. Čili dvakrát za rok platí asi pro většinu lidí, ale myslím si, že stomatolog by to měl velmi individuálně nastavit u každého pacienta. Tak to bylo závěrečné doporučení mého dnešního hosta, kterým byl stomatolog a přednosta kliniky Asklepion, docent Roman Šmucler. Děkuji vám za rozhovor a přeji vám pěkný den. Vám všem také naschranou. Záznam tohoto pořadu najdete v průběhu odpoledne také na webu www.českyrozhlasregion.cz. Můžete se tam jednak podívat na video, záznam tedy přenosu vysílání pořadu Karambol a také další video, kde uvidíte, co mohou lékaři udělat pro to, aby skutečně zub zachránili. A těším se zítra opět na viděnou a naslyšenou popolední. To bude mým hostem psycholožka a ředitelka dětského krizového centra doktorka Zora Dušková. Budeme si povídat o nebezpečích na internetu pro děti i dospívající. Loučí se s vámi Alima Martinová a přeji vám hezký den. Karambol.
there's one thing that still remains, the way she cared, the love we shared.